teslička.cz. Tak dovolte, abych vám představil mou, jak se mi říká ta pozice, prosím tě? Kokopit? Spolujezdec, navigátor. A já tady letos nejsem s mužem, ale aby jsme to tak nějak jako genderově vyvážili, tak mám tady ženu a to je prosím Kája. To jsem já. Jak se těšíš na letošní ročník Ekorally 2022 Česká Lípa, Liberec a Mladá Boleslav? Těším se velmi. Jsem stručná. Nacházíme se na náměstí v České Lípě, Tomáše Garrigua Masaryka. Posádky vyfasovaly tyto krásné balíčky. Jdeme si polepit auto, aby co? Aby nás každý poznal. No a zatímco Kája lepí, samozřejmě to je činnost, kterou by měl dělat asi řidič, ale protože ženské ruce jsou přesnější, já jsem se převlíknul do tohoto krásného trička, které jsem dostal i k tomuto krásnému elektromobilu. Pilotem tohoto vozu Teslička Trojka je moderátor Radia Kiss. A kam to dáme? Je to tam? A jak poznáte auto Michala Kavalčíka a Karoliny Hubkové? Že tam mají všude věšáky. Jdeme na slavnostní zahájení. Máme konfety. Důležitou součástí každé rally je samozřejmě strategie. A abyste vyhráli, anebo abyste se dostali na bednu, musíte trošku zničit, odsunout, anebo totálně odstavit vaše soupeře. A to se dělá tak, že třeba některým soupeřům vypustíte ventilky. Trošku povolíme špuntíček. Tak. A. Ticho, neříkejte to. Ticho, nebyl jsem tu. Bacha, už jdou, bacha. Mohl byste říct, že Teslička CZ s Kavalčíkem vyhraje? Nebo budou na bedně? Jedeme. Bude, co, už? No, už, jedeme, ježíš, tak proč to řeknete. Díky, ahoj. 3, 2, 1, jedem. Ty vole, už je mi blbě, Dobrý, našel jsem stopu. Ano. Tak teď jsem to vzal přes ručku, viděla jsi to? Vyjíždíme, poslední zatáčka. A my ven. Dobře mi. Já budu taky blinkat. 4.35, první. První, kámo, ty vole, chápeš to? A to je začátek tohle, a to jsme jeli, začátek. To jsme jeli na zimáka. Jasně. Jo. Rekord, ty vole. Jo, co s toho? Tohle si zapamatujte, Kavalčík Hubková. Jo, ty vole, jo. Frčíme do Liberce, říkám to dobře? Ano. Frčíme do Liberce, máme tady první dnešní RZ-u, říkám to dobře? Ano. A kolik kilometrů nás čeká? Ježišmarja, to co říkáš. Teď jsi mě překvapil, hele. 13,8 kilometrů. OK, tak jo, jdeme na to. Přátelé, je to neskutečné, ale dojezd 3 kilometry a jsme tady. Kájo, my to dokázali. Jsme výborní.
výborní. Jsme výborní i s 1%. Kdo pochyboval, je trouba. Ano. Odrášu, my jsme to dokázali. Dojeli jsme v pořádku s 1%, ale zážitek opravdu jako super. Den první za náma, jdeme spát zítra. Čau. Den druhý. Sobota. Dáme si. Jdeme na náměstí. 8 hodin nástup a 8.23 vyjíždíme další část třídenního Eco Rally Bohemia 2022 teslička.cz. Tahle doména to všechno vyhraje. Ty vado, tak teď by mě to málem pohodilo. Jsme na náměstí. Liberec, jdeme udělat fotku. Teslička trojka a teslička CZ Rally Eco Bohemia 2022 číslo 12. Tak, report, co nás dneska vlastně čeká? Dneska nás čeká vjezd Liberce. Vjezd tady z Liberce, OK. Zdravíme fanoušky, ahoj. Tak good luck, ne? Jo, hodně štěstí. Yeah! Pět, už to máš nastartovaný? Mám. 3, 2, 1, jedem! Come on everybody, Liberec! Počasí nám samozřejmě vyšlo, máme opravdu jako nádherně, je to pecka. Tak, jsme v cíli, sobota, 200 kilásků a 3 časovky. To uteklo tak nějak rychle, rychle. Že jo, odpoledne nás čeká 190 kilometrů. Krásná práce. Liberec! Ještě na oběd jsme byli v průběžném řazení na 11. místě, tady s Karolínkou. A bohužel pak nějakých pár vozů podalo protest kvůli nějaké jedné zatáčce, kde nebyla značka. No a najednou se R7 celá zrušila. My, kterou jsme jí zajeli absolutně úžasně. Jsme byli skvělí. Tak tu naši jízdu zrušili a najednou jsme 16. To je super. Děkujeme. My to ale doženeme. My se nedáme. A další info, dneska nás čekají dvě měřené jízdy v uzavřených tratích. My to dneska všechno doženem, jasný? Doženem! Dobrý. Krásný dvě uzavřené zkoušky. Teslička CZ vydržela. To nezmar. Dnešní sobotní, opravdu velmi náročný den je u konce. V pořádku jsme dojeli a to je hlavní. Dojet v pořádku do cíle. A dívej, a vítaj nás zvony. Vítá nás Liberec. Winner. Eco Rally Bohemia 2022. Před náma je poslední rychlostní zkouška, 18 kilometrů, je neděle, pomalečku už se blížíme do Mladé Boleslavy na vyhlášení výsledku a před náma je ještě prostě poslední 18-kilometrová trasa. Točíme na bednu. Tak jo, jdeme na to. Jsme v cíli a co nás teďko čeká? Rampa, zaber tu rampu! Do cíle! Nazdar, ahoj! Čau, děkuju! Ty kráso! Rubu z Ostravy! Ano, to byl nejlepší, nejrychlejší a nejpřesnější! To přece my, ne? A teslička CZ! Ha!
máte prču, ne? Tač to! Já to tačím! Snad se dostaneme do první desítky, výsledky se teďka budou sčítat, ale byla to zábava. Tak poprosím je ještě na stupně vítězů Michala Kavalčík, Karolína Hubková. Jste dojeli až do středu Českého kraje. Ano, ano. A dokonce jako elektromobilem. No. Wow! Děkujeme. Tak velká gratulace. Děkujeme. Tady. Tohle je mé kokotka. Velká gratulace. Děkujeme. Navigovala jste dobře. Snažila a zvládli jste i středu České silnice. Děkujeme. První místo. Je to tam. Ondráši, jak to vidíte? První etapa? A do prvního místa bych to viděl. Jo. A prostě bedna bude. Tak to si určitě. No. A co vaše kopilotka? Kopilotka, to pravý. Taky souhlasím s první vlastně. A koukám, že vy tady nemáte těch 15 přístrojů jako třeba kolegové a tak? Jenom 14.